Enrique Iglesias se na hudební scéně pohybuje přes 20 let, ale do České republiky poprvé přijel teprve teď o víkendu. No a lístky se vyprodaly během 3 týdnů, takže je dost možný, že na vás nezbyly, ale nezoufejte, my vás vezmeme dovnitř. Enrique patří mezi největší popové hvězdy, na kontě má přes 200 hudebních cen, takže počítáme, že bude mít poměrně vysoké nároky, co se vybavení zákulisí týče. Vlastně nic speciálního ani kuriózního si nepřál, byly tam klasické požadavky, voda, zelenina, vlastně stravuje se docela zdravě a jediné, co nás příjemně překvapilo, no, co bylo zvláštní, že si přál kokosové mléko, které hodně miluje a prý si ho přeje všude mít připravené, kam dorazí, takže to byla jediná zvláštnost. Několik krabic chtěl mít, asi aby bylo pro celou jeho crew. No tak jestli to s tím kokosákem trochu nepřehnal, když na poslední chvíli zrušil všechny rozhovory, ale na pódiu nepůsobil, že by mu bylo zle, tak snad dobrý. Enrique má převážně dívčí publikum a na každém koncertě jednu šťastnou faninku pozve na pódium. V Praze překvapil a vybral si kluka. Are you in the wrong show? Yeah. You are in the wrong show, right? You don't even like my music. Praha byla poslední evropskou zastávkou turné Sex and Love. Příští rok patří nové desce. Jestli s ní přijede, nebo si budeme muset počkat dalších 20 let, je ve hvězdách.